Takže ahoj lidi, já jsem Kubiček 205 a dneska vás vítám u dalšího videa. Tentokrát bych chtěl zahájit novou sérii ze hry Tuberticon. Tak. V této hře si založíte svůj vlastní YouTube kanál a děláte, že jste že máte svůj vlastní YouTube kanál. Snažíte se získat youtubery, peníze, views a tak různě. Potom tady máte dny, musíte platit nájem a tak dále. A jde vám hlavně o ty views. Čím víc views, tím víc peněz. Od 100, když máte 100 views, co se děje? Jo, nic. Dobře. Čím víc máte views, tím lepší to je. A čím více máte views, tím víc máte peněz. A kdo nechce peníze? Nevím kdo. A tak to je jedno. Tak. Pokračujeme. Tak. Jak se bude jmenovat další? Jsou tady dvě odvětví. Vlogy a hry. Já jsem šel do vlogu, protože to je takový zajímavější, lepší, no. Tak už máme 4 odběratele, 1 video, 1 den. Tak. Třeba se ještě teďka dostaneme na druhý level a budeme si moct otevřít druhou věc. No ne. 7 views, to je lepší, než jsem čekal. Wow. Ne, dělám si srandu. Paranormální. What? Divný. Jdeme radši na elektrický motor. To třeba bude populární. A bude za to mega moc views. Tady vám jde jenom o money a o views. Protože tady musíš zaplatit nájem a tudíž, když nemáte na nájem, exekuce, skončili jste. Good game. Tak, kariéra. Tak tady můžete vidět, co všechno tady je. Tak, co je tohle? Channel intro. Je tady se budete moct udělat i svůj intro a tady, no to je jedno. 2x rychlejší publikace. Něco s bratrama. Jo, tady nějaký filmy, no to je jedno. Tak tyjo, 8 views a tolik odběratelů, no neva. Tak pokračujeme. Ironie, už tady na té hře mám po 3 videích víc, než mám já na je cookies. Teraz to mi líp, no, to je jedno. Tak, no dobře, už jsem si to přečet, protože tak. Kolik to bude mít views? Já bych řekl 10. Pojďte lidi, dejte tam 10 views a 1 koment. Legenda A. 4. video 21 views. Ty boho. No, tak to je síla. Tak už nemáme věci, tak se musíme jít vyspat. Tak tady mám -5. Tube Steam. Škoda. Tak jdeme natočit další video. Tak, basic vlog, lovely camera, paranormal glitter. Tak dáme kameru. Třeba to bude dobrý. Třeba to půjde. Už konečně se dostaneme na druhý level, doufám. A jestli ne, tak se rozbrčíme jako malý děcko. A tak všichni mají rádi malý děcka, jestli ne, tak jste malí kidi. No i když to je skoro jedno, to se neříkám, že 5. díl nebude mít 20 views. To je ubohý. No, aspoň těch 21. Aspoň něco. Tak už mám 23 odběratelů. Tak. Kdyby se vám video líbilo, chtěli byste další díly, tak napište do komentů, dejte like. Jestli nemáte, tak dejte odběr. A doufám, že se vám moje tvorba pořád líbí a že chcete, abych pořád natáčel, tak doufám, že mě budete podporovat. Takhle to bylo slabý. To bylo hodně slabý video.
Ach jo, to je smutný. Brať. Ani tam byly unicorns. Víš, já tak spěchám. No tak brať, jaké nejsou špatný. Tak. Šup, šup. Prosím, a to má na... Já budu normálně rád, když dostanu jenom 9 views. Jo, wow. Lidi, vážně. Vážně mi tohle musíte dělat. Co jsem komu dělal? Ach jo. Co jsem komu udělal? Pojďte, 30 views. Dejte to. Pojďte. Ok, já se budu rád, když budu mít aspoň takových 12. Dobré. Na 14 to taky není zase tak špatný. Jo, já už nemám. Tak já se jdu vyspat. Tak už mám druhý level. Tak. Game save it. Tak to by bylo. Tak tady máme kariéru. A na co... Já na to potřebuji 3 pointy na tagy. Ok, tak jdeme zatím jenom na daily vlogs. Tak, record movie. A náš první daily vlog se bude jmenovat... Zabil jsem PewDiePie. I am kill PewDiePie. Tak doufám, že to píšu správně. Chemkolo. What? I am kill PewDiePie. Jak se mluvám za moji angličtinu, ale tak to mi snad prominete. Já doufám, že jo. Tak. Paranormální pizza. Co? Tak. Doufám, že obě dvě videa budou mít veliký úspěch. A třeba jednou by už mohlo dostat 100 views. A jednou by mě mohl podpořit. Tak. Dejte mi jméno PewDiePie. Proč to není jméno úspěch? Prosím, 22. Yes! Zatím nejlepší video. Jediné Moje nejlepší paranormální pizza má 36 views. Jako vážně? Protože jsem neviděl to, co jsem právě viděl. Level Glider. Jestli 10. bude mít po 36, tak už fakt nevím, co ty lidi chtějí. Když tak můžete do komentářů napsat, jak by se mohlo jmenovat další video, který tady budu natáčet. A kdybyste chtěli, tak můžete napsat, kterou hru byste chtěli, abych já natočil a třeba si ji zkusím stáhnout a natočit. Tak. Basic vlogs. No, tak dáme tohle. Prosím. Že to je moje 12. video, mám 12 videí. Aha, já se to ještě nepublikovalo. Tak za chvilku už bych měl mít 12 videí. A už mám 12 videí. Tak já se jdu zase vyspat. Zase ten pytam je už -6. Já se propadám. Moje peníze jdou dolů. Ach jo. To je smutný. To je daily vlog. Tak jak se bude jmenovat? Hej. Na CSGO. Hej na
CSGO. Tak, to musí dopadnout. Lidi, pojďte, prosím. Hejt na CSGO, to musí dopadnout. Vždyť skoro každý ví, co to je Counter-Strike Global Offensive. Pojď. Prosím. Ach jo. Dobré, něco málo přes 20. Škoda. Tak, record. Crazy Electric Motor. To půjde. Pojďte. Lidi, prosím, dejte tam aspoň 30 zhlídnutí, prosím. Lidi, držte mi palce. $47. Proč ne 50? Proč ne 51? Tak jdeme ještě jednou. Paranormální cookies. A musíme to dát. Jestli ne, tak už fakt nevím, co ty lidi chtějí. Prosím, dejte tam těch 50 zhlídnutí. Prosím, 50 zhlídnutí dám. Vážně. Jenom 24. No, aspoň něco. Tak. Já bych ukončil tento den tímto videem. A potom bych se s váma rozloučil. A kdybyste chtěli, tak můžu natočit klidně další díl z této hry. Ok, tak natočíme potom ještě jedno video. Doufám, že se vám tato série bude líbit. Jestli ano, tak budu strašně rád. Ok, tak 15. den už nebude. Já zkusím zatím v off-screenu něco různě udělat. Zkusím se dostat někam dál. Aspoň na semka. Tak já bych řekl, že toto by bylo pro dnešní video všechno. Děkuji, že jste si na mě udělali čas, že jste se dívali na toto video a do příštího videa. Čau!